Takže ahoj, já vás zdravím na mojím reakčním YouTube kanále a pojďme se podívat, co si Adela pro nás dneska nového připravila. Takže lidi, já jsem to nenatáčela, protože jsem se chtěla soustředit, ale tady máme hotový koláč narozeninový pro mého přítele k 35. narozeninám. Takhle vypadá ten korpus, ňamky, ňamky, ňamky. A je tam tvaroh, banánek a piškotky. Prvně jsem si jako říkala, že tenhle koláč Adela koupila, ale pak jsem se podívala na ty banány a je jasné, že ona to vyráběla. Takže Adela si koupila korpus, dala do toho ten tvaroh, dala tam banány a piškoty. Adelo, aspoň tam mohla zdát čerstvý krásný banán, ale ne takhle černý banán. No, to si přítel určitě pochutná. Tak ale aspoň, že jsi ten korpus nepekla, protože víme, jak by to dopadlo, kdyby jsi ten korpus pekla. Víme to, všichni to víme. A vypadá to opravdu korpus? Piškutky a banánek, vypadá to opravdu, opravdu lákavě, když se podíváte. Ňaminky, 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 ale musím to nechat v té krabici, protože se mi to trochu ze spoda rozpadá, ale to nevadí. Jako ono to nevypadá úplně špatně, asi bych si to taky dala. Ale asi kdyby to nepřipravovala úplně ta Adela, protože od Adely bych to prostě nechtěla. Víme, kam ty pracky všude strká, takže od ní bych to určitě nechtěla. Ale třeba kdyby to udělal normální člověk, čistotný člověk, tak by si to klidně dala. Teda kdyby tam dal teda ty normální banány a ne tak černé banány. Sice vím, že ty banány zčernají, ale já si myslím, že Adela ten banán už rozkrajela a byl tak černý. To si myslím aspoň já. Doufám, že to příteli bude chutnat a já mu to jdu ukrojit, protože na to dostal strašnou chuť. Takže takhle dopadl můj dortíček k jeho 35. narozeninám. Važte si svých přítelů a buďte rádi, že je máte, protože chlap nebude mít trpělivost věčně. Takže si toho vztahu užívejte. To doufám, Adelo, že hlavně mluvíš k sobě, my totiž normální holky. Normální chlapi se umíme chovat ke svým partnerům úplně normálně, ale ty to neumíš. Ty teďkom se možná snažíš, ono to vždycky trvá u tebe 3-4 měsíce, než se rozhoupeš, ale potom to zase přijde úplně to samé peklo, jako s každým jiným. Doufám, že se vám bude líbit můj dortíček, pište komentáře, jak se mi povedl. Takže já si myslím, Adelo, že tady ten výtvor dopadl asi nejlépe ze všech tvojich výtvorů, protože ty všechny tvé výtvory, to byla hrůza, to byla hrůza, ta tvoje buchta byla hrůza, ten tvůj závin byl hrůza, ten tvůj dort minule ze sušenek, nebo co to byla taky hrůza, takže toto vypadá aspoň trošku normálně, aspoň, konečně se trošku snažila, buď to dělal ten přítel, nebo to dělala ty a vážně se snažila. Sice ten korpus je kupovaný, ale aspoň se snažila to nějak trošku ozdobit. Aspoň tohle. Lidi, tady takhle máme ten ukrojený kousek, to je pro přítele. Ale já teď dělám takovou teďka jakože takovej tutorial, nebo jak to říct prostě, jak se to jmenuje, prostě ochutnávku, momentíček. Takhle to vypadá. No ty kráso, to je jak z cukrárny to chutná. Ty kráso, hej lidi, to je strašně dobré. Koukejte. Hej, to je dobrý. Já si asi taky ukrojím. To je strašně dobrý. Takhle to vypadá. A já to dát příteli. Fakt se mi to povedlo. Dortíček pro přítele k narozkám domácí. Korpus, tvaroh, piškoty, banán. Jinak včera Adela dělala haul na streamu, takže pojďme se na to podívat. Tentokrát to nebude její video, tentokrát to udělala na streamu, ale můžeme se na to podívat, co si vlastně zase opět koupila. Dopředu, je to to. Kde? Takže, jedny chipsy mám já, bombers, ale počkejte, já tam mám blbej filtr, moment. Takže, jedny chipsy mám já. Druhý chipsy má přítel. Nevěřím, Adelo, že si dokonce tentokrát koupila chipsy pro přítele, že jsi nekoupila jenom pro sebe. Fakt tomu, Adelo, nemůžu uvěřit.
a tady mám lidi konečně nový stojánek na telefon. Parada. Tak mňam. Tak, tady máme chleba toastovej. Protože i chleba tam nebyl. Tak, tady mám já tvarohový šáteček. Tady má přítel to čokoládový croissant, tady ten. Ty krásno, ten má těch tyčinek. Tady má přítel Snickersku. Tady má Nesquika. Baránek v čokoládě. Čokapik. Prosím tě, Adelo, a co ti na tom jako přijde tak moc směšného, že si koupil jako sladkosti? Jako já to taky dělám. Vždycky koupím několik sladkostí, když jdu prostě do obchodu, já nevím, dejme tomu, vezmu všechny skoro ve slevě, jako dejme tomu třeba 4 od každého ve slevě a prostě to mám doma. Přece nebudu potom chodit furt do obchodu a kupovat nové a nové třeba, které už nebudou ve slevě, když mám prostě na to chuť, tak proč ne? Proč ne? Ale ty to, Adelo, neznáš. Ty vždycky nakupuješ jenom jídlo na jeden den. Já chápu, ty to neznáš, ty zásoby, ty to prostě, Adelo, neznáš. Další Snickerska. Krása. Marska. Twix. Twixka dokonce, no tam to. Kinder Bueno. No bože. Milky Way. To? Milky Way, dobrý, to mám rád. Já mám jediný, co můžu, Cinnaminis. No, Cinnaminis, ano. Další banánek v čokoládě. Další Milky Way. To nevím. Tady má ještě kofilu. Mm. Já mám další Cinnaminis. Tohle, protože jsem čuně. A že Adela, že možná si koupila trošku dobré sladkosti, ale ona to zase pokazila tím zahuštěným mlékem. Prostě Adelo, ty to vždycky musíš nějak pokazit. To Cinnaminis, já si myslím, že by bylo mnohem lepší, kdyby si ho koupila víckrát, než tohle. Prostě co si teď vytáhla z té tašky. Je to hnus, Adelo, je to sladké, není to dobré. A myslím, že to vůbec není dobré pro tebe, když ti bývá tak často špatně. Takže prosím tě, já bych to vyhodila a radši bych si koupila ty tyčinky víckrát, než tady to. Tady máme Actimel, to pijeme ráno. Já přemýšlím, co je tohle, co to je. Já ani nevím, co jsem brala, vidíte to. Co to je? Hej, já nevím, co to je. Co to je? Já jsem debil. To má pejsek, koukejte. A je tam 80% mazíčka. Roky se koukejte. Prosím tě, Adelo, kdyby jsi mu aspoň dělal nějaké domácí maso, ale ty mu koupíš tyhle smrdlavé kapsičky. Já si pamatuju, že já jsem to jednou koupila mamčinému pejskovi a normálně mě tak natahovali, to tak smrdí tyhle kapsičky. Já nevím, jak vyliží, ale já bych to asi pejskovi už v životě nekoupila. Tyhle kapsičky mi vážně, ale vážně nevoní. Možná tomu pejskovi to chutná, ale já si myslím, že mu bude více chutnat, když mu koupí něco jako kvalitnějšího. Roky má to? Jo. Jo. Zaslouží si taky. Co můj to a, bude? A tady máš přítel 1,5 pepsinku. A ještě? A ještě jedna Marska. Ale koukejte se, kolik má těch tyčinek, já vám něco ukážu. Má hromadu tyčinek, to nesní. To nesní. A tady ještě croissant. Ale on to sní, protože on do té lednice leze furt. Já se ani nedivím, že do té lednice leze furt. Ty mu ani, Adelo, neuvaříš, tak on nemá nic jiného jíst, kromě sladkého a nějakých blbostí. Já se nedivím. Jako, kdyby třeba si měla normálně navařeno, tak si myslím, že si vezme nějaký ten oběd. Ale on musí chodit na sladkosti, protože musí něco doplnit do toho žaludku, očividně. Protože ty mu neuvaříš. Tak,
To bys Áďo musela do té ledničky dát ten zámek, aby tam nalez. Teď mi ten kluk připomněl, prostě jak výměnu manžela, jak Borka dávala na ledničku zámek, jako to Adele nikdo neměl poradit, vážně ne, nebo to ona začne vážně dělat, jako vážně to začne dělat, jako já nevím, já bych v životě nikam nedala zámky na jídlo, nikdy. Když máš chuť, vem si, když máš hlad, vem si, jako však se může koupit nové. Nechal, proč by si člověk nemohl vzít, když má chuť. A jo, a tady má přítel ještě, prosím, pěkně, tam my jsme měli totiž jídlo, on měl guláš, já jsem měla halušky, a tady má přítel ještě šopský salát. Tak to nevím, proč si ten chlap kupoval šopský salát. Prosím tě, Adélo, víš, že se dá šopský salát udělat i bez vaření? Nakrájíš okurku, rajče, papriku, dáš do toho ten sýr a máš krásný šopský salát. Tak proč jako si ho neudělala doma, nebo proč si mu ho neudělala doma? Nechal, proč musíte úplně všechno objednávat? To ne. Jinak lidi, jsme na konci videa, snad se vám tady to video líbilo a já se na vás zase budu těšit u dalšího videa, takže ahoj.